Dobrý den. Dneska začínáme druhou kapitolu a tou je dynamika. Dynamika na rozdíl od kinematiky, které jsme se věnovali vlastně až doteď, hledá příčinu pohybu. Takže v dynamice se budeme bavit o tom, kdo může nebo co může za to, že se nějaký pohyb děje. Za všechno může síla, takže v dynamice se budeme bavit o silách, nebo budeme se věnovat silám. No a dynamika stojí na Newtonových zákonech. Newtonovy zákony jsou tři a my si jim postupně budeme věnovat. Dneska začneme první Newtonův pohybový zákon, kterému se říká zákon setrvačnosti. První a třetí se vám bude líbit, protože jsou velmi krátké a nedá se na ně nic moc počítat, aspoň pro nás. Takže ho naformulujeme. Těleso setrvává v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu do té doby, dokud ho vnější síly nedonutí tento pohybový stav změnit. Ještě jednou. Těleso setrvává v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu do té doby, dokud ho vnější síly nedonutí tento pohybový stav změnit. Z toho zákona vyplývají dvě věci. Jednak, že ke změně pohybového stavu je nutná vnější síla. Druhý důsledek, že existuje vlastnost, které se říká setrvačnost. No a s prvním Newtonovým zákonem budeme začínat hned na začátku zákona druhého. Pokračujeme v Newtonových pohybových zákonech. Dnes odstavec 2.2, druhý Newtonův pohybový zákon. Tento zákon je označován jako zákon síly. Takže cílem bude nějakým vhodným způsobem definovat sílu. Vyjdu z toho, čím jsme končili minule. Těleso setrvává v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu, dokud ho vnější síla nedonutí změnit tenhle pohybový stav. Když vezmete klid nebo rovnoměrný přímočarý pohyb, tak tyhle ty dvě pohybové kategorie mají jednu věc společnou. Zkuste se zamyslet, kterou. Pokud jste odpověděli, že jejich zrychlení je nulové, tak jste odpověděli správně. Protože když je těleso v klidu, tak je to jasné. Pokud se pohybuje rovnoměrným přímočarým pohybem, tak se nemění ani velikost rychlosti, ani směr vektoru rychlosti, tudíž není zrychlení. Takže pokud je těleso v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu, tak je nulové zrychlení. Ale jakmile zasahne vnější síla, tak se tělesu změní jeho pohybový stav a je tam změna, tím pádem to těleso získá zrychlení. A nás bude zajímat, na čem a jak to zrychlení závisí. Takže jenom poznámka, je-li těleso v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu, jeho zrychlení je nulové. Začne-li působit vnější síla, změní se jeho pohybový stav a těleso získá zrychlení. Teď na čem a jak to zrychlení bude záviset? Tak zcela určitě bude záviset na tom, jak velká síla působí. Čím větší síla bude působit, tím větší zrychlení to těleso získá. Takže přímá úměra na síle. Potom, když si představíte, tak každé těleso charakterizuje nějaká hmotnost. A když budete stejně velkou silou působit na knížku
a stejně velkou silou budete působit na stůl, tak zcela určitě ta změna pohybového stavu bude patrnější u toho lehčího tělesa. Takže tady to zrychlení závisí nepřímo úměrně na hmotnosti. Čím je těleso lehčí, tím víc změní pohybový stav. A naopak. Vlnovku vy už číst umíte, chápete to jako přímou závislost. Já jsem říkala, že na hmotnosti to závisí nepřímo úměrně, takže to zapisujeme jako přímou úměru na převrácené hodnotě. No a tadyhle z toho, když to dáme do rovnice, tak dostaneme A se rovná F lomeno M. Takže kdybychom to řekli shrnutě, tak končili jsme tím, že těleso získá zrychlení. A zrychlení je přímo úměrné působící síle a nepřímo úměrné hmotnosti tělesa. Nepřímo úměrné hmotnosti tělesa. Ale definujeme zákon síly, takže tohle nám nestačí. My z toho potřebujeme vyjádřit sílu. Takže velmi snadno M krát A. Takže tohle to je matematické vyjádření toho druhého Newtonova pohybového zákona. Takže síla, měli bychom říct výsledná působící síla, je přímo úměrná zrychlení tělesa a konstantou úměrnosti je setrvačná hmotnost. Konstantou úměrnosti je setrvačná hmotnost. Ten přívlastek setrvačná většinou dáváme do závorky, protože on se běžně nepoužívá. A teď jsem vám ho tam nechala, protože ta setrvačná hmotnost, obecně hmotnost, je mírou setrvačnosti tělesa. Co to znamená míra setrvačnosti tělesa? Čím je to těleso těžší, tím méně ochotně mění svůj pohybový stav, tím je v uvozovkách línější k jakékoliv pohybové změně. Když si představíte lehké auto, tak jak jeho rozjezd, tak i ta změna rychlosti k tomu zastavení je daleko snazší, než když budete mít týrák s přívěsy návěsy a jeho hmotnost bude velká, tak než se to těleso rozpohybuje, tak to trvá, ale stejně tak, než se ta hmota zastaví, tak to trvá. Takže to je ta míra setrvačnosti tělesa. Takže teď pár slov k té vlastní síle. Symbol velké F, přidávám šipku, vy už to čtete jako, že síla je vektorová veličina. Takže přepíšu tenhle ten tvar a přepíšu to i ve tvaru vektorovém, protože znova opakuju, síla je vektorová veličina. Znamená to, že kromě velikosti je určena i směrem. A když se na ten vzoreček podíváte, tak hmotnost je skalární veličina, to znamená neovlivní vzájemný směr těchto dvou vektorů. Takže platí, že výsledná působící síla na těleso má stejný směr jako zrychlení tělesa. Znovu tady opakuji, výsledná působící síla na těleso. Takže si připomeňte, jak pracujete s vektory, my jsme si to ukazovali u skládání rychlostí, když mají stejný směr, opačný směr, nebo když jsou na sebe navzájem kolmé. Bavíme se pořád o veličině a ještě jsme nezmínili její jednotku. Vzhledem k tomu, že už máme za sebou první Newtonův zákon, teď se bavíme o druhém, tak asi každý si vzpomene na jednotku 1 Newton. 1 Newton je jednotka, která je odvozená
A vy víte, že v těch odvozených jednotkách bychom měli vidět ty základní jednotky, což tady vidět není. Takže podobně, jako jsme si před pár dny definovali 1 Hz jako jednu otáčku za sekundu, tak budeme umět za chviličku definovat 1 Newton. Když vezmeme definiční vztah pro sílu m krát a, tak si tam dosadíme. Hmotnost jsou kilogramy a zrychlení je metr sekunda na méně druhou. Takže 1 Newton je síla, která tělesu o hmotnosti 1 kilogram udělí zrychlení 1 metr sekunda na méně druhou. Takže ještě jednou, 1 Newton je síla, která tělesu o hmotnosti 1 kilogram udělí zrychlení 1 metr sekunda na méně druhou. A na závěr bych chtěla, abyste spočítali příklad, kdy na těleso o hmotnosti 25 kg působí 2 navzájem kolmé síly. F1 30 Nm, F2 40 Nm. A určete, jaké zrychlení tělesu získá. Takže hmotnost tělesa 25 kg, 2 navzájem kolmé síly, 30 a 40 Nm a zajímá mě zrychlení, které těleso získá díky těmto silám. Než půjdeme ke třetímu Newtonovu zákonu, tak se zmíníme ještě o dvou silách, které mají spoustu věcí společných, ale jeden hlavní zásadní rozdíl. Těmi silami jsou tíha a tíhová síla. Vy víte, že každá síla je součin hmotnosti a odpovídajícího zrychlení. Takže podobně budeme využívat tady. Začneme symbolem. Vy víte, že síla se značí velké F a je to vektorová veličina. Tíha je veličina, která se značí velké G a je to také vektorová veličina. Tíhová síla se značí velké F s indexem velké G a je to vektorová veličina. Obě se počítají stejným způsobem, součin hmotnosti a odpovídajícího zrychlení. Vy tady slyšíte tíhové, tíhová, takže je zřejmé, že tím odpovídajícím zrychlením bude tíhové zrychlení. O něm víte, že se značí malým g. Takže jak tíhu, tak tíhovou sílu spočteme součinem hmotnosti a tíhového zrychlení. Z toho vyplývá, že obě dvě síly budou mít stejnou velikost, obě dvě síly budou mít stejnou jednotku, tedy 1 Newton, budu to psát takhle dohromady, a obě dvě budou mít stejný směr, protože vy víte, že směr té vektorové veličiny je určen směrem tíhového zrychlení. A zrychlení, tíhové zrychlení míří svisle dolů, takže i ty síly obě budou mířit svisle dolů. Takže to je to, co mají společné. Teď já vám řeknu definici tíhy a definici tíhové síly. A z toho zjistíme, čím se liší ten hlavní rozdíl. Takže tíha je síla, kterou působí těleso kolmo na podložku nebo na závěs. Takže ještě jednou. Tíha je síla,
kterou působí těleso. Kolmo na podložku nebo na závěs. Takže pokud stojíte a budete-li vážit 60 kg, tak vaše tíha, kterou vy působíte na tu podložku, bude 60 x 10, tedy 600 newtonů. Kdybyste se pověsili, tak síla, kterou budete působit na ten závěs, bude 600 newtonů. Takže tím, kdo působíte, jste vy a na co působíte, je buď ta podložka nebo ten závěs. Jdeme na tíhovou sílu. Tíhová síla vzniká v tíhovém poli země a je to síla, kterou si vlastně ta země přitahuje tělesa do svého středu. Takže tíhová síla je síla, kterou jsou tělesa přitahována tíhovým polem země do jejího středu. Takže tím, kdo tady působí, je země pomocí svého silového pole a na co působí, je to těleso. Takže kdybychom to shrnuli, tak tyto dvě síly se liší objektem a subjektem působení, tedy tím, kdo a na co působí. Takže to je rozdíl těch dvou sil a přestože mají spoustu věcí společných, tak mají ten hlavní zásadní rozdíl, tedy ten objekt a subjekt působení. Takže to jsou rozdíly a můžeme pokračovat dál. Než půjdeme na ten třetí Newtonův zákon, tak ještě jeden ukázkový příklad. Auto o hmotnosti 1 tuna se rozjíždí z klidu. Vy umíte zapsat, počáteční rychlost je rovna nule. Tak, že během 40 sekund získá rychlost 72 km v hodině. Určete sílu motoru a dráhu, kterou přitom ujede. Takže veličiny jsem vypsala, hmotnost 1 tuna. Víte, že musíte převést na základní jednotky, takže 1000 kilogramů a rychlost z kilometrů v hodině na metry za sekundu budete umět převést a vyjde vám 20 metrů za sekundu. To nové, to, co souvisí s druhým Newtonovým zákonem, je definice síly. Připomenem, síla je M krát A. To je jediné nové, jediné, kde by mohl být problém. Výpočet zrychlení byste měli zvládnout vlastně už z kinematiky. Takže jdem na ten výpočet toho zrychlení. Připomeňte si, jak jsme zrychlení definovali. Zrychlení byla změna rychlosti během nějakého časového intervalu. Takže delta V lomeno delta T. Když se na to podíváte, tak pohyb začínal z nuly a dostal se na 20 metrů za sekundu, takže delta V je 20. A tahle změna nastala během 40 sekund. Takže po dosazení vám vyjde 0,5 metr sekunda na méně druhou. No a toto zrychlení dosadíme do síly, abychom spočítali sílu toho motoru. Takže 1000 krát 0,5 a vyjde nám 500 newtonů.
Takže to je první část příkladu. Vidíte, že jakmile umíte kinematiku, budete umět i dynamiku. Bohužel to platí i naopak, pokud neumíte kinematiku, nebudete umět dynamiku. Zbývá spočítat sílu, pardon, dráhu. Takže dráha je to rovnoměrně zrychlený pohyb s nulovou počáteční rychlostí. Takže dráhu spočtete jedna polovina AT na druhou. Takže všechno máme. A když začneme odzadu, 400 na druhou, teda pardon, 40 na druhou je 1600, půlka. A druhá půlka dopočítáte dráhu a vyjde vám to v metrech. Takže to je ukázkový velmi jednoduchý příklad. A můžeme opustit druhý Newtonův zákon a jdem na třetí. Takže odstavec 2, 3, třetí Newtonův pohybový zákon. Tento zákon je označován jako zákon akce a reakce. V tomto zákonu jde o to, že vlastně silové působení mezi tělesy je vzájemné. Pokud vy působíte na těleso, tak na té ruce cítíte reakci toho tělesa. Takže každé silové působení, tedy akce, vyvolá reakci. A jde o to, jak velkou a jak orientovanou. Takže tím, že to silové působení je vzájemné, vy působíte na těleso, těleso na vás, tak obě dvě síly jsou stejné velikosti opačného směru. Vy jste byli první, takže vy jste akce, těleso na vás reaguje, takže to je reakce. Takže kdybychom to vzali hodně zkrátka, tak každá akce vyvolá reakci stejně velikou, opačně orientovanou. Nebo silové působení mezi tělesy je vzájemné, to znamená, každá dvě tělesa na sebe navzájem působí stejně velkými silami opačného směru. A teď na závěr těch tří Newtonových pohybových zákonů mám na vás otázku. Jak to, že když vy působíte nějakou silou na těleso a to těleso působí na vás, to znamená, jde o dvě síly stejné velikosti opačného směru, tak vy tím tělesem pohnete. Jak to, že se ty síly nevyruší, pak by to těleso mělo zůstat v klidu. Takže to je pro vás na zamyšlení ještě jednou, jak to, když působíme navzájem stejně velkými silami opačného směru, jak to, že ty dvě síly se nevyruší a my tím tělesem pohneme. Takže jsem zvědavá na vaše odpovědi, jakým způsobem to dokážete vysvětlit. Takže děkuju a příště se uvidíme.